Máme tady další úterý, takže nemůže chybět ani rozebráno. Výběr největších světových zápasů, ze kterých vždycky vyberu jeden a detailně ho rozeberu. Tentokrát to bude duel Tottenhamu s Liverpoolem, spolu s tím tady máme i rubriky Překvapení, Hvězda, Objev i Zklamání kola, no a chybět nesmí samozřejmě ani oblíbený tým týdne. A já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradition TV. Mimochodem na svém osobním účtu jsem vydával FIFA Challenge se Sakem, kde je spoustu různých trestů a je to zkrátka šílený video s kolem hrůzy, takže FIFA Draft a tak dále. Určitě se na to mrkněte, odkaz na to máte v popisku pod videem. Výsledky Premier League Crystal Palace Arsenal 1-1 Leicester Southampton 1-2 Manchester United Norwich 4-0 Chelsea Barnley 3-0 Tottenham Liverpool 0-1 Aston Villa Manchester City 1-6 Serie A. Cagliari AC Milan 0:2, 2 Lazio Neapol 1-0. Inter Atalanta 1-1. AS Juventus 1-2. La Liga. Sevilla Atletic Bilbao 1-1. Valencia Eibar 1-0. Getafe Real Madrid 0:3, 3 Atletico Madrid Levante 2-1. Espanyol Barcelona, Barcelona FC 2-2. Bundesliga. Hoffenheim Dortmund 2-1. Bayern Wolfsburg 2-0. Lipsko Ausburg 3-1, Hertha Berlin Gladbach 0-0. Překvapení týdne tentokrát nebude úplně překvapení, ale spíš zajímavost, protože Zlatan Ibrahimovič střelil svůj první gol v dresu milánského AC. Golem na 2-0 potvrdil vítězství nad Kaliáry a připsal si tedy první z deseti gólů, o které jsem se vsadil s Vilkem, který si typl, že Zlatan dá do konce sezóny 10 a více branek, já jsem měl 9 a méně. Pro AC je to ovšem velká spruha, konečně vyhráli a zároveň se také střelecky prosadili, když ve třech zápasech v řadě vyšli střelecky na prázdno. Aura Zlatana začíná fungovat, tak uvidíme, jak to bude pokračovat a jak dlouho to vydrží. Během ledna by ještě měl být podcast přímo o milánském AC, tak čekáme jenom na hosta a v momentě, kdy bude mít mikrofon, tak to všechno probereme a vy se můžete těšit i na podcast o milánském AC. Mimochodem, když už mluvím o podcastech, tak zítra vyjde podcast o, o Barceloně, respektive dneska vyhodili Valverdeho, takže zítra půjde podcast přímo o Barceloně, o Valverdem a o tom všem, co se tam vlastně děje a bude dít. Hráčem týdne samozřejmě nemůže být nikdo jiný než argentinský zabiják Sergio Aguero z Manchester City. Hetrikem sestřel Aston a navíc k tomu přidal ještě jednu asistenci navíc. V 31 letech je stále na vrcholu svých sil a ničí jednoho soupeře za druhým. Tímto Hedrickem se stal Aguero zároveň nejlepším střelcem v historii Premier League mezi cizinci. Agüero střelil 177 gólů ve 255 utkáních, zatímco Henry jich střelil 176 ve 258 utkáních. Oba mají teda téměř identické statistiky, ale Sergio byl o něco rychlejší a Henry ho tak předskočil. Pro argentinského útočníka tedy skutečně fantastický víkend a za mě hráč kola. Objevem týdne je obránce Tottenhamu Tanganga, který si ve šlágru kola s Liverpoolem odbil debit v Premier League a Mourinho překvapil jeho nasazením. Paradoxně pouze na lavici zůstal Fertongen a přednost dostal právě talentovaný odchovanec Tottenhamu. Zatímco před zápasem ho téměř nikdo neznal, tak v soubojích s Manem i Salahem ukázal, že je v něm velice zajímavý potenciál a dokáže potrápit i ty největší hvězdy světového fotbalu. Hned ve druhé minutě zachránil jistý gol, když skočil do střelu Firmína a před domácími fanoušky se tedy uvedl fantasticky. Jeho výkon sice nebyl dokonalý, když u jediného golu zaváhal a chytrým pohybem ho oklamal právě Firmíno, ale kromě tohle momentu patřil celý zápas k nejlepším na hřišti. Zároveň zajímavý tak ze strany Mourinha, který mu dal šanci, přestože nemusel a měl na lavičce zkušenější fotbalisty. Zklamání týdne je pro mě Aston Villa, která dostala brutální výprasky 1-6. Na jednu stranu se jednalo o City, takže jim pokud zápas vyjde, tak to může být dost často totální demolice, ale přesto dostat v jednom utkání 6 gólů je hrozný náklad. Proto je pro mě Aston Villa zklamání týdne a šestka je zkrátka příliš moc. Zápasem kola byl samozřejmě duel Tottenhamu a Liverpoolu. Zatímco Liverpool suverénně vede Premier League, tak Tottenham se sice po příchodu Mourinha zvedl, ale ani pod portugalským koučem zatím výsledky nejsou ideální. Z posledních šesti utkání ve všech soutěžích zvítězili pouze jednou a hned třikrát prohráli. Liverpool do utkání vstoupil se svojí klasickou formací 4-3-3. Klop známý tím, že nejčastěji využívá právě tuhle formaci a vzhledem k tomu, jak dokonale Liverpool letos funguje, není potřeba nic změnit. V útoku hvězdná trojce na Stopirovi dostal vedle Van Dijkha šanci mladý Gomez a uprostřed zálohy se našlo místo i pro Chamberlaina. Zkrátka taková klasika. Za to Mourinho si připravil netradiční sestavu, kterou jen těžko můžeme nějak konkrétně popsat. Jednalo se o takový hybrid, na který jsem u Mourinho už trochu zvyklý, ale pokaždé to vypadá trochu jinak, takže je zajímavé to sledovat a hledat důvody, proč se zrovna k tomuhle rozestavení uchýlil. V sestavě nastoupili dva klasičtí stopeři, Toby se Sanchezem, které doplnil klasický levý bek Danny Rose ale teď teprve začíná to zajímavý. Na pravý straně dostal šanci mladý Tanganga, který ale určitě neplnil roli klasického pravého beka. Spíše plnil funkci třetího stopera při bránění a pravého beka při útočení. Na úplném kraji u pravé postranní čáry byl Orier, ale on znovu plnil trochu jinou roli než klasický back, zároveň byl určitě i výše než klasický wingback. Stačí si jenom jeho postavení srovnat s Danny Rousem na druhé straně obrany a můžeme jednoznačně vidět, že Orier se pohyboval o linii výše. Uprostřed obrany se pohybovala dvojice erickson Wings jako zatažení tvůrci hry a na levém křídle Son, u kterého bylo zase vidět, že se pohybuje o linii výše než Oriér na pravé straně a neplnil roli klasického levýho záložníka ve formaci 4-4-2, spíše něco mezi levým záložníkem a křídelním útočníkem. V útoku se poté pohyboval Lukas s Alim, s tím, že anglický střelopolař byl hlouběji ve středu pole a pomáhal s tvorbou hry Eriksenovi s Co Celkově jako to byl doslova hybrid, který lze jen těžko popsat, ale tímto konkrétnějším rozebráním se mi to snad povedlo pro vás vysvětlit, abyste si dokázali představit role jednotlivých hráčů na hřišti a s čím do toho vůbec Mourinho šel. Do utkání vstoupil mnohem lépe ale Liverpool, hned ve druhé minutě měl golovou šanci Firmino, mířil na zadní tyč, ale jeho myšlenku přečetl Tanganga, který se do střely položil a zachránil takýstý jistý gol. Míč se dostal ještě k Chamberlainovi, který ale trefil pouze tyč a se štěstím se míč odrazil k hráčům Tottenhamu, kteří tedy přežili obrovskou šanci hned v úvodu utkání. Do další velké šance se dostal Van Dijk, ale jeho hlavičku z bezprostřední blízkosti vytlačil Gazaniga. Teď se můžeme podívat, odkud přišel jediný gól utkání. Na první pohled jednoduché autové vhazování, ale pokud se podíváme na postavení hráčů, tak za Winksem je obrovský prostor, který nikdo nezavřel. Firmino si toho všiml a v první fázi si zběhl na krátký aut do nohy, což můžeme vidět na screenu, čím se sebou navázal Wingse ale poté využil volného prostoru, který se otevřel za ním. Tenhle prostor se na poslední chvíli snažil zavřít Toby, se zhora se stáhl také Ali, čímž ale vytvořil více prostoru pro Hendersona na vápně, což je přirozené, protože Firmino nebyl Aliho hráč, ale snažil se hasit situaci za své spoluhráče, čímž ale přirozeně musel otevřít prostor někde jinde. V následném souboji byl u odraženého míče dříve Henderson, který našel Salaha, jenž míč rychle posunula Firmína. Brazilský útočník si míč pustil a tady se ukázala neskušenost Tangangi, který vůbec nepočítal s možností, že by si Firmino míč mohl pustit. Na jednu stranu je potřeba uznat, že to firmíno udělal fantasticky, ať už se bavíme o klamání tělem, první dotek nebo následné zakončení, tak všechno bylo dokonalý, ale pořád se nemůžu ubránit tomu, že to mohl Tanganga pozičně ustát, nehnat se zbytečně do souboje a Firmino by poté neměl žádný prostor k zakončení, nebo naprosto minimální, ale u takhle mladého hráče se to asi dá akceptovat a byla to jediná chyba talentovaného mladíka v celém utkání, bohužel však to nehem stála pro hru. Zároveň Liverpool tímto golem střelil už 30. zápas v Premier League v řadě aspoň jednu branku. Je to nejlepší série od roku 2008. V neposlední řadě je potřeba také upozornit, že out, ze kterého gol padl, vůbec neměl být out pro Liverpool, protože Aurier ve skluzu trefil první míč, který se od maného odrazil do autu. Takže vhazovat měl Tottenham, jenže pomezní rozečí si toho nevšiml, což zase není takový šok, protože to musel vyjet až z druhé poloviny hřiště, takže měl extrémně složitou situaci, ale znovu se nabízí otázka, jestli se náhodou nemělo použít VAR. Je to situace, která přímo začala gólovou akci, tak vztahuje se na to ještě VAR, nebo pokud míč překročí pomezní čáru a zmizí ze hřiště, tak už to VAR nesmí řešit? Jo, není to v pravidlech, nevíme to. Nebo pokud to víme, tak mi to určitě dejte vědět do komentářů, ale já momentálně v tenhle moment to nevím a ani jsem to nikde nenašel. Jo. Nebo si toho možná rozočí u VAR vůbec nevšimli a nenapadlo je tuhle situaci zkoumat. To je taky varianta, která se mohla stát, ale nevíme to. Je to prostě jedna z možností. Každopádně znovu vidíme nedostatky VAR, respektive nedostatečnou konzistentnost v rozhodování v klíčových momentech. Znovu opakuju, že jsem za stáncem VAR a určitě je to mnohem lepší, když by tady VAR nebylo, ale na druhou stranu je tady sále spoustu nevyjasněných situací, je potřeba na tom pracovat, je potřeba to zlepšit. V první půli se Tottenham prakticky do ničeho nedostal. Měl několik náznaků šancí při protiútocích, ale žádnou vyloženou golovku si vypracovat nedokázal. Z velké části to bylo zavněné i klasickou taktikou Mourinha ve velkých zápasech, kdy preferuje hluboký blok a nechali se Liverpoolem až příliš zatlačit na vlastní polovinu. Do druhé půle Mourinho po taktické stránce nic nezměnil, do hry poslal stejné hráče se stejnými taktickými úkoly. Zkrátka, chtěl hrát na jistotu s tím, že doufal, že z protiútoku vstřelí nějaký gól. No a druhý poločas konečně začal šancí Tottenhamu. Hráči Spurs začali hrát a do první šance se dostal Aurier. Za Liverpool naopak mohl z na 2-0 zvýšit Mané, ale Gazanigal byl pozorný, jeho hlavičku do pohybu vyrazil a Tottenham znovu podržel. Mourinho se na zápas snažil trochu reagovat i po taktický stránce a 20 minut před koncem stáhl Rouse a Eriksena s tím, že do hry přišel Lo Celso, s lamelou a Tottenham přešel na rozestavení 4-3-3 s tím, že místo levého beka zaujal Tanganga. Orier se stáhl do pozice klasického pravého obránce, pravé křídlo zaujmul Lamela. Pozitivní změna formace od Mourinho a posledních 20 minut chtěli zatlačit do vítězné branky. Mourinho za tuhle změnu 100% chválem, byl to dobrý krok, na druhou stranu mi ale k dokonalosti chybělo ještě jedno střídání. Místo unaveného a částečně zraněného Tangangi, který hrál na levé straně navíc přes nohu a co si budem povídat, je to primárně defenzivní hráč, tak jsem chtěl vidět raději sesenjona. Tohle byl za mě od Mourinha prostě čistý alibismus, protože on moc dobře věděl, že po zápase se bude řešit talentovaný mladík, kterého on vytáhl a on mu dopřál debit v takhle klíčovém zápase, což už u Seniora už by nebylo, protože on už přišel do toho nemu jak, jako hráč, který hrál v Premier League, už nastupoval pod Početínem a celkově je brán jako obrovský talent a počítá se, že bude nastupovat. Jo takže Mourinho už by za to nedostal ten kredit, jaký dostane u Tangangi. A proto z tohle důvodu je to pro mě od Mourinho celkem alibismus. To střídání se doslova nabízelo. Jo, a přestože souhlasím, že se se měl není klasický back, tak v téhle fázi zápasu už by to nevadilo a očekával jsem zkrátka od něj primárně ofenzivní přínos, který má bez sporu mnohem, mnohem, mnohem větší než právě výše zmíněný Tanganga. Pro zatímní největší šanci zápasu měl ale Son, Lukas v dobré pozici ještě přihrával, aby uvolnil lépe postaveného Sona, jenže ten byl při střele v záklonu, takže Branku přirozeně přestřelil a zahodil tak obrovskou šanci na srovnání skóre. Rozhodující moment zápasu měl ale nakopač celo Celso. Orier mu poslal luxusní centr, argentinský záležník se objevil úplně sám na zadní tyči, ale v naprosto dokonalé pozici selhal a Branku vůbec netrefil. Tímto si Tottenham pohřbil šance na jakýkoliv bod z tohoto utkání. Žádný další gól už ale nepadl, takže si Liverpool připsal další vítězství, potvrdil dominantní pozici v Premier League a za výkon v prvním poločase si to ale i zasloužil zkrátka Liverpool. Ze strany Tottenhamu první poločas nic moc, druhý poločas už to bylo lepší, vytvořili si šance, klidně mohli nejenom remizovat, ale i vyhrát, kdyby svoje šance proměnil Lucas Aloselso, a na druhou stranu mohli klidně prohrát 3-0, kdyby Liverpool proměnil šance v prvním poločase. Takže z mýho pohledu asi zasloužený vítězství Liverpoolu, protože hrál oba dva poločasy, vypracoval si šance v obou dvou poločasech a to bohužel odchází bez bodu, ale celkově se v tomhle rozboru nezmínil Lukase, kterého bych osobně chtěl vyzdvihnout. Nebyl individuálně tak vynikající, že by si zasloužil být v týmu týdne, ale jeho přístup, obětavost a práce pro tým si zaslouží zmínění minimálně tady. Brazilský ofenzivní univerzál předvedl dokonale obětavý výkon, který si Mourinho zamiluje a i když mi to v některých případech připadalo, že je to až trochu moc zbytečný, zvlášť v závěru zápasu, kdy neměl tolik sil, tak jsem chtěl jeho obětavý výkon vyzdvihnout a zmínit, že s takovým přístupem má pod Mourinho velice velkou šanci, že bude nastupovat základní sestavy a bude to jeden z jeho oblíbenců, protože Mourinho miluje hráče, kteří makají takovýmhle způsobem. Brankářem v týmu týdne bude Gazaniga z Tottenhamu, celkově si proti Liverpoolu připsal pět úspěšných zákroků, a především zneškoněná hlavička Fandajka mohla být rozhodující. Nakonec to však nestačilo, jednou inkasoval, Tottenham prohrál a zachránit to nedokázal ani Gazaniga. Pravým obráncem bude talent, kterého jsem v téhle rubrice už několikrát chválil, mladý Reese James. Aspi ho přesunul na pozici levého beka a myslím si, že momentálně je to nejlepší složení pro kraje obrany Chelsea. Rhys James si proti Barnley připsal jednu gólovou asistenci a celkem pro své spoluhráče vytvořil tři gólové šance. Navíc přidal také dva úspěšné obrané zákroky, takže ukázal, že by mohl dostávat více šancí v základní sestavě a klidně i častěji. Prvním stoperem bude Keane z Evertonu, Toffy s podvedením Anceloty ho znovu vyhráli a obrana pod velením kína udržela čisté konto. Sám Keane navíc na druhé straně nastřelil ještě brankovou konstrukci. Druhým stoperem bude Soyuncu z Lestru. Jehož tým sice dvakrát inkasoval a prohrál se Sausentnem, ale po individuální stránce byl turecký stoper nadstandardní a díky několika obraným zákrokům i odkopům míče z brankové čáry pro mě patří do týmu týdne. Levého beka zaujme Brandon Williams z Manchester United, další talentovaný Angličan. Podílel se nejenom na čistém kontu proti Norviči, ale zároveň na přesvědčivé výhře 4-0. V utkání předvedl tři úspěšné driblingy a stejně tak třikrát si připsal úspěšný zákrok. Byl tedy platný na obou stranách hřiště. Defenzivního záložníka zaujme Vinaldum z Liverpoolu, který v utkání proti Tottenhamu sice neohromí individuální statistikami, ale jeho přínos pro tým a zálohu Liverpoolu je neoddiskutovatelný. Sou energií, rychlostí a agresivitou držel zálohu Liverpoolu pohromadě a zároveň ukázal, že se nebojí ani obejít proti hráče, když se mu to povedlo dokonce v pěti případech na středního záložníka extrémně velký číslo a společně s ním bude uprostřed hřiště už klasicky Kevin De Bruyne, který si proti Aston Villa připsal dvě asistence a znovu potvrdil, že uprostřed hřiště zkrátka nemá konkurenci. Konzistentnost jeho výkonu je až neuvěřitelná a ani tenhle víkend tomu nebylo jinak. Zkrátka Kevin je neskutečný frajer. Třetím záložníkem bude jeho spoluhráč Manchester City David Silva. Ten si připsal sice pouze jednu asistenci, ale pro své spoluhráče stihl vytvořit pět gólových šancí a společně s Kevinem naprosto převálcovali střed hřiště. Na pravém křídle bude znovu hráč Manchester City, tentokrát Riyad Marés. V poslední době má velice dobrou formu a už po několika mě jeho výkon zaujal. Dvěma góly a jednou asistencí patřil k nejlepším hráčům utkání a v týmu týdne samozřejmě nesmí chybět. Na levém křídle bude hráč z druhé části Manchesteru Marcus Rashford. Rudý Ďábel se střelecky prosadil dvakrát a skvělým výkonem drží šance United na čtvrtý místo. V poslední době, když už United náhodou vyhrají, tak to jde právě často za Rashfordem. No a v útoku samozřejmě nemůže být nikdo jiný než hráč kola Sergio Aguero. Jak by vypadal váš tým týdne? Dejte mi to vědět do komentářů. Zároveň nezapomeňte, že v popisku máte odkaz na náš cool fotbalový merch a můžete nás podpořit i tím, že se přidáte do uzavřené skupiny. A nebo koho zajímá i FIFA, nebo trošku jiný videa, tak se podívejte na můj osobní účet, odkaz budete mít taky v popisku a vydával jsem FIFA video, kde jsou docela šílený testy, skákalo se tam z okna a tak dále, FIFA draft a tak dále, zkrátka bylo tam to hodně. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.